Jeďte, honem! Teď jedu, na mě se nechci přičte! Tak tohle teda ne! Ahoj! Hlavně nepanikař. Vzpomeň si, co říkal instruktor. Já už nemůžu. Je, to je jako v pohádce. Koukej jim dát pokoj. Sněžná kočka bez dozoru. Záhadná, smyslná, disco lady. Děti, rychle pryč z pastí tvých disco lady.